Dobrý večer. Jste krásně rozjaření, protože je jarní rovnodennost. A zároveň taky začíná talk show, kterou jsme nazvali Procházka turnovým hájem. Pozvání přijali dva vzácní hosté, doktor Radkin Honzák a Pierre Lachaise. Ještě zůstaňte dole. Já bych ještě chtěla říct něco k tomu, že to nebude talk show ledajaké, bude mít takový literárně hudební rámec, protože já jsem doposud byla zvyklá mít jenom autorská čtení, tak aby ta změna z toho jenom čtení do toho mluvení nebyla tak prudká, tak když budu mít literární absťák, tak tamhle mám kupičku knížek a prostě přečtu sloupek. Hrát budeme s kapelou Eternity, asi tak čtyři věci. No a teď bych řekla takovou nudnější část o tom, jak vlastně vznikly ty sloupky, který možná někdo z vás i zná. Začalo to vlastně těma obvyklýma tématama, jako je smrt, sport, strach, jo, ale i vodl třeba, láska. Láska jedna, láska dvě, láska tři. Jo, a teď už ten sedmý díl, tam už jsou vlastně věci, které se mi dějou, ten který týden. Taky se mi stalo, uspořádala jsem si spoustu věcí, doporučuju to psát si vlastně deník. Jsem pochopila, proč je to tak jako očistný, protože člověk chtě nechtě, musí si zafabulovat. Jo, a když vlastně vytáhnete nějaký trauma, dáte do toho, zředíte to humorem a dáte to tam zpátky, tak vlastně ta mysl, nebo ta duše, nebo to vědomí, jo, neví, jak to je doopravdy. No ne, tím je to očistný, to už říkal Carlos Castaneda, příběhy Dona Juana, že nás k těm traumatickým zážitkům vlastně vážou takový vlákna a my, když si budeme procházet svoje zážitky, ale bez těch emocí jakoby nezatíženě, což taky není vůbec jako snadný, tak ty emoce jako získáváme zpět. A to se mi děje díky těm sloupkům, protože si z toho dělám vlastně prdel. Teď nevím, jestli by nebyl třeba čas na ten první sloupek. Takže můj úplně první sloupek byl, vlastně souvisí s tím naším tématem duše a vědomí a jmenuje se Pro prána Jána. Má 1800 znaků a je dvouminutový. Tento rok by měl proběhnout v duchu převibrování z takzvané třetí do páté dimenze. Na tom se shodují všichni duchovní mistři, šamani i podvodníci. Naše vědomí se rozšíří, vcucne všechny energie, všechny negace. Lidi se propojí a aktivují svá světelná těla. Odstraní se karma. Několik odvážlivců už dokonce přestalo jíst a pít a najelo na pránu božskou energii, kterou si berou ze všeho, co je obklopuje. Řekla jsem si, že si dám na tuhle transformaci osobní přípravu, soustředím se hlavně na polikání prány, na to napojení na všechny a budu čekat, jestli se nějak rozsvítím a vysvlíknu z hrubého těla. S odstraněním karmy počkám, až se oteplí. Ráno jsem vstala, vůbec mi nevadilo, že jsem si přeležela ruku, protože ta stejně do roka zmizí. Usrkla jsem smogu, lokla si srážek a jela tramvají vrátit kamarádce dluh. Stala jsem se všemi, kdo byli v tramvaji, což bylo fajn. Než jsem přestala stíhat sedět, stát, šlapat si na nohu, řvát v kočárku a ještě k tomu řídit. Pak přišel revizor, takže vlastně taky já. Dala jsem mu tedy naše společné peníze, které jsem jela vrátit kamarádce. Ta ale ještě vibrovat nezačala. A hned ve dveřích řekla, máš prachy? No mám, ale teď jsou u revizora u mě a u tebe, odpověděla jsem. No, to máš z hladu, řekla. Nechala jsem se inspirovat její hrubohmotnou energií.
Dala jsem si tatarák panáka a domů odjela tágem. Byla jsem ráda, že máme s taxikářem každý svoje ego a já navíc levnou opici. Takže bych představila, než sem vlastně jako přijdou moji milí hosté, Radkin Honzák, psychiatr, spisovatel, přednašeč, bloger, vtipálek, Pierre Lachaise, psycholog, basista, komediant. Já jsem si celou dobu myslela, že nemluví. Protože jsem byla vlastně na vizitě, kdy hraju s Duškem a Pierre Lachaise sedí na stromě a jenom hraje na kytaru. Já jsem si říkala, tyjo, to by byl skvělý týpek na to talk show, ale nemluví. Takže oba jsou to spisovatelé a oba vlastně přečetla jsem krásnou knížku od Pierre Lachaise, která se jmenuje Indián. Je to vlastně o symbolu Indiána jako archetypu našeho jako bytostného já. To znamená, to si pak řekneme asi, jo, protože to bych to tady taky mohla celý přečíst. Jo. A knížku od Radkina Honzáka, Psychosomatická prvouka, kde ale nádherně vysvětluje rozdíl mezi emocemi a pocitama a co se děje v hlavě za neurochemické procesy, například když vykouříte žábu. Takže ještě předtím, než oba pány pozvu tady na sedačky z IKEA, tak já bych s kapelou zahrála Radkinovi k jeho narozeninám něco o duši. Projedem se v tkání melounu a neber si ty nože. Zažeň řádu v obludu, s prázdnou hlavou pluje se líp, buď žába i ryba, ve vývoji chyba. Jsem ptáků tajemství, pod mořem vraků. Je sladkost nerozumu sladká, je jízda v šťávě melounu vratká. I duše je zátěž, i pomyšlení na ní, v zahradě boží je času dost. Je sladkost nerozumu sladká, je jízda v šťávě melounu vratká. I duše je zátěž, pomyšlení na ní, v zahradě boží je času dost. Přestaň už rodit strašidla, pověry a sliby. Je to do mraků skok, hoří keř v tobě a pomluvy v hrobě. Buď žába i ryba, ve vývoji chyba. Jsem ptáků tajemství, pod mořem vraků. Je sladkost nerozumu sladká, je jízda v šťávě melounu vratká. I duše je zátěž, i pomyšlení na ní, v zahradě boží je času dost.
je sladkost nerozumu sladká, je jízda v šťávě meloun vratká, i duše je zátěž, i pomyšlení na ní, v zahradě boží je času dost. Sladkost nerozumu sladká, je jízda v šťávě melounu vratká, i duše je zátěž, i pomyšlení na ní, v zahradě boží je času dost. Je sladkost nerozumu sladká, je jízda v šťávě melounu vratká, i duše je zátěž, pomyšlení na ní, v zahradě boží je času dost. Vy samozřejmě vypadáte ve skutečnosti mnohem líp, tak já bych vám chtěla ukázat, jak Pavel Beneš, karikaturista, vlastně vypodobnil mě. Můžeme tam dát ten čtvrtý? No. To bych tam nerada nechávala třeba přes druhou půlku večera. Jo, takže si tam můžeme potom zase dát tu krajinu. Tak co, myslíte, že byste šli na... Jo, pojďme. Já se tady auta. Tak dobrý večer. Jo, šu, šu. Raz, dva, tři. Můžeme začít jako jste zvyklí vlastně, že se vás každý ptá na ty jména vaše, že jo? Já vím, že už je to trošku taková trapárna, ale můžeme to nějak jako obměňovat. Ano, ono to je takový to statický. Já jsem si jméno Radkin googlovala a v Čechách jenom jednu. Já vím, ještě je... jeden je v Jihoafrické republice, ale to je příjmení. A, nebo dokonce firma. Ale, no tak, takže já se ptám každého, a je to někdy zajímavý, protože se dovím třeba, že dostala jméno po porodní bábě, protože absolutně nečekali holku a neměli pro ní připravené jméno a ani nějak moc neuvítali. A to už tam se odvíjí anamnéza. No, jakože deprivace. No není to radost, jo, když... Mě asi teda taky nevítali. No a Pierre Lachaise, ten dostal od té Machajdy nebo něco? Ano, já jsem dostal jméno od Machajdy, to je pravda. Od kamarádky, mojí přítelkyně, která vlastně, to byla její spolužečka, a protože já jsem se s tou její kamarádkou potkal asi zhruba půl roku poté, co jsme se seznámili, tak to bylo tak, že ona vždycky vyprávěla té kamarádce o mně a mě o té kamarádce. Takže když jsme se po půl roce setkali, tak já jsem měl dojem, že už ji docela dobře znám. Tak jsem jí řekl, já ti budu říkat. To byly vlastně takový sociální sítě, ale... Ale tam se ještě ale normálně přes... komunikovalo. To. Ale bez tak. Elektroniky. To prostě ještě bylo tak jako natvrdo. A já jsem říkal, já mám dojem, že tě znám tak dobře, že ti budu říkat teto. A ona říkala, dobře, tak mi říkej teto, a jak mám říkat já tobě? A ze mě nějak vypadlo, říkej mi klidně Pierre. A ona řekla, Pierre Lachaise. A já jsem se poměrně dost let později dozvěděl, že Pierre Lachaise je nějaký hřbitov někde v Paříži. A neříkal třeba Pierre Lachaise?
Ne, řekla bylo, opravdu, že... já nevím, no, nevím. Samozřejmě mohl to být přeslech. Víte, co je vtipný, že mě dneska, nebo možná včera, jo, ale to je jedno, náš kytarista řekl, tyhle, ty jsi jak teta Marcela. No, to už je blízkost. Přitom se známe 10 let a on mi to řekl až dneska. Já jsem řekla, jak to myslíš, teta Marcela, to je pro mě úplně jako nejhorší představa tet. Ještě Jarča možná. A on řekl, no ne, ona je taková jako sexy Květa Fialová. Jsem řekla, tak to jedině. Tak, to by, a, tak pojďme, můžeme jako přejít k těm duším. Tak myslíte si, můžu vám říkat teda Radky pro krátko, pro úsporu času. Mě by zajímalo, vy hodně v té knížce vlastně, jako tam je synonymum té duše, tam máte hodně tu mysl, ale přitom říkáte, ale nehledejte duši mezi ušima v té nitrolebeční krajině, to je jako kdybyste hledali fotbalistu. Já jsem původně říkal mezi ušimi, jo, ale oni mi to nepovolili, no. Jo, a pak tam máte, že je to teda v tom, je to spojený nějak s tím centrem mozku, já to mám jako pomocný gyrus cibulí. Gyrus cibulí, tatarák cibulí. Gyrus cingulí z cibulí, jo. Gyrus cingulí, ano. Gyrus z virgulí. Mě by zajímalo, jestli teda berete, jestli ta duše je pro vás tak... něco, co když člověk umře, tak se celý vyfoukne a ztratí tvar, anebo jestli to... Ne, tak když jestli... umře, tak nakonec ten tvar ztratí. Mm. No ale prej po zástavě, že ještě 30 vteřin si s tím člověkem můžete povídat a najednou se vyfoukne jako míč doopravdy. No, ale to je asi možná něčím ne, tak, jiným, ne? To je nějakým tónem. To je fyzikál, tak to přejdeme. Ty banality jako smrt, láska, to nebudem probírat. Ne, to nebudem. Dobře. Takže myslíte si, že duše je nesmrtelná? Ne, já mám takovou krásnou, to mě naučil můj velký učitel a kamarád, Ota Gregor, jednoho francouzského básníka, krásnou tu, jak říká, jaký zvláštní putování, když jsou spolu, divná věc, duše má, tělo mé ten ošklivec a má duše krásná paní. Nehádají se a přec, každý svoji pravdu brání a v tom divném putování spolu jdou až na konec. Když se hříchu neubrání, tělo mé ten ošklivec, tu má duše divná věc, pláče pro něj bez ustání. A to je taková ta paralela toho, že když bylo před kostelem, hádala se duše s tělem, že jo? Pravda je, že některý lidi dokážou jet na prodlouženou míchu, ale ty pak jdou do politiky, jo? A... My se dneska nedobereme toho. A většinou ten mozek je zapotřebí a jako určitým způsobem jako tu duševní činnost on přece jenom řídí a to, ale všechny ty vědy o člověku jako neberou v úvahu ten jiný aspekt. Jo? Sociologové nejsou ochotní přiznat, že jsme zvířata, biologové nechtějí přiznat, že máme duši, takový ty, co dělají to duchovno, zase nám upírají tělo a to všechno se jako nedokázalo zatím nějakým způsobem domluvit, protože my jsme stvořený do smečky. Jo, my jsme stvořený do houfu, kdyby jsme byli makakové, udělejte makaky. Makaka máme, myslím, teďka jako premiéra, ne? Ne, makakům stačí 45 smečka. Kdyby jsme byli šimpanzi, tak 65 a pak jsme homo sapiens tuplovaný, tak máme smečku o 698 jedincích a bez té smečky vy nejste. To je to, co ta biologie, psychologie absolutně zapomíná, že bez toho houfu těch 100 lidí není vašich 100 kamarádů, ale to je těch 100 lidí, který máte přečtený, že jo. A dneska, dřív to byla ta prahorda, která měla toho jednoho urfátra, že jo, a k tomu teda těch dalších. Ta smečka se může zvětšit zajímavým způsobem, když budou sdílet určitý rituály. Jo, když začneme spolu sdílet určité rituály, třeba mlátit v rytmu klackama o sebe a u toho dělat hů a hů,
tak už to nám tu smečku zvětší a tím vlastně se cítíme bezpečnějc a líp, protože ta větší smečka se lépe ubrání. A to, že už dneska mají šimpanzi rituály, na to se absolutně zase nespomíná, jak jsme si blízko a co máme společného a odkud se to vzalo asi, když to máme takhle hezky dohromady. Jo. A když si vezmete ten mozek, tak on se chudák, tak jako když se to děťátko narodí, tak to má nějakou tu výbavu, plus to má výbavu v těch střevech. To je strašně důležité. Já vím, vypíšete i, že vlastně láska může, nebo láska vzniká díky dvěma kilům parazitů, plísní, virů a... No, všecko to je dohromady. Hele, vy máte, jestli to tak, já vás nechci urazit, jo, nebudem to tady rozbírat, ale vy máte třeba břiše ten kohlavce prasečího. Jo. A... jako jenom já tady v té místnosti, nebo... Tamhle ta paní taky. Radkin skenuje. Hele, ale teď bez srandy ten kohlavce prasečím pokouší léčit autismus. Jo? Takže to společenství je daleko širší, než vůbec si umíme představit. Když vidím ten les, je nádherná na TED, je nádherná prezentace nějaký Kanaďanky, jak si povídají stromy. Jo, a jak komunikují a jak se přidržují, jak ty mateřský stromy se starají víc o ty svý semínka. A tady bych měla otázku na Pěra, jestli tohle je dílem právě toho jako kolektivního vědomí, jo? Protože já jenom řeknu malilinkatý úvod, jo? Že já si to vědomí představuju jako takovou vlastně podstatu, takovou jako bázi, takovou skutečnost, která se vlastně nemění, která je vlastně jako i taková klidná, v harmonii a vlastně to vědomí si ten svět vlastně představuje a vlastně si ho uvědomuje a ty představy, tam vlastně není žádný čas, ten je taky v těch představách a i vlastně ta kauzalita je v těch představách a jak my ujíždíme a jsme fascinovaní tím, tak si myslíme, že jako, tak zapomínáme na to, že si to tvoříme my, že jo? Jo, jestli je to teda takhle, já nevím. Jo, to je jedna vlastně ta představa o tom jako vědomí, jak si ho představuju. Ale potom, když už jako tam začne hrát nějakou roli ta duše, tak si říkám, je duše to vědomí? A nebo kdybyste to třeba měl vysvětlit malýmu dítěti, jo, ale chytrýmu. Jo, když se narodí, tak je třeba absolutní vědomí a on si ukousne kus individuálního. No ono, na tom je podle mě docela příjemný, že malým dětem se tohle vysvětlovat vůbec nemusí. Jo. Mm-hmm. Malí děti to vědí, protože v tom žijou a naopak se zdá, že my, čím jsme víc domestikovaní, tak tím víc na to zapomínáme, na tohleto přirozené vědění. Jo. Mě fascinuje teďka ta věta. Některé věty těch malých dětí jsou úplně jasný. Jo. Maminka říká chlapečkovi dvouletýmu, se na něj rozčílí, říká mu, když to nepůjde po dobrým a chce doříct tu mantru, kterou všichni známe, že? A on řekne, když to nejde po dobrým, tak to nejde vůbec. No, to jsou ty děti, které už vlastně ty mantry posouvají a je zjevný, že jsou napojený na nějaký zdroj, od kterého my se postupně vlastně odpojujeme. Takže třeba já to vnímám tak, že mozek bude spíše anténa, skrze kterou můžeme zachytávat něco, co bych označil jako to vědomí. Jako vědomí, jako to mystérium největší. Jehož projevujeme potom všechno. Hmota, smečka, myšlenky, představy. A to vědomí si pravděpodobně, to je jediný, co si já dovedu představit, si samo hraje, protože asi není úplně nehybný, nebo není úplně, kdyby nepotřebovalo nic, tak proč bychom tady byli, proč by tady vzniknul svět, proč by vznikaly komunikace a jakýkoliv druhy propojení. Domnívám se, že to je hra sloužící k navýšení toho vědomí. Že se to posouvá do prostě dalších a dalších jako levelů. A kde se tam bere pak to nevědomí teda? Ale... Ne, moment, ale to je tohle daleko pregnantní, formuloval jeden můj kamarád, který říkal, že pán Bůh je tu na dluh, protože on nás udělal a my teď musíme udělat jeho.
Jo. To není špatný, to není špatná představa. Ne. My jsme s kamarádem někdy loni sjížděli takovýho vědce, jmenuje se Tom Campbell, který vlastně zaváděl do vědy prvky ezoteriky. Jo, kvantová fyzika a tak. A vlastně říkal, že jako vlnění částice, objektivní realita neexistuje. Hrozně hezky to vysvětloval na příkladu vlastně, že když jdete do lesa a je tam naprasklá větev a druhý den je na zemi, tak to není, že by celou noc praskala, ale že v té vaší představě je ta větev vlastně jako už v tom prvopočátku na té zemi. Což je vlastně dobrý, že si člověk najednou uvědomí, že může hodně jako s tou realitou, která neexistuje, pracovat, že jo? Že spousta lidí je opravdu, jsou taky fatalisti úplně zbytečně. Jo, ale pak jsme se začali, nebo hlavně já, zamotávat, že jsem si říkala, no a co když tam přijde někdo s proti představou, že ta větev teda nepraskne, že jo? A jsem já v jeho představě, nebo on v mojí představě, nebo kdyby jsme si my všichni tady řekli, archa spadne, teda to je La Fabrika spadne. Nechme spadnout archu. Fabrika spadne jo. Na archu. Ne, promiňte, že skáču trochu, jo, protože malinko, no ale zase ne tak moc. Je to kousek. Jo, takže třeba vy i v tom Indiánovi, když vy tam vlastně jako hodně jako zmiňujete to bytostný já a to, že dnešní civilizace vlastně v takovém tom kolektivním nevědomí taková v tom, asi v tom stínu, který si nechce vlastně jako přiznat a integrovat do toho vědomí, jo. Tak takhle, jak to je všechno vlastně? Tohle, ježišmarja, to tady otvíráte teda téma, ne úplně jednoduchý, ale já bych primárně řekl, že aby ta hra mohla vůbec nějak probíhat, tak existuje jakýsi zvláštní druh hranice, která je potom hranice mezi vědomím a nevědomím. To znamená tím, co vím, ve smyslu jsem schopen si to uvědomit, jsem schopen to zaregistrovat skrz moje smysly a na mý obrazovce se to objeví. A potom je něco, co se tam prostě neobjeví. Někdo to řeší termínem extrasenzorický vjemy, nebo mimořádný vjemy, nebo náhody, nebo to je jedno, co. Souhrně bych tomu řekl nevědomí, ještě přednedávnem se tomu říkalo božství, to už dneska je nepatřičný, ale proto se zvolí techničtější termín nevědomí. A mezi vědomím a nevědomím je jakási hranice, ale to dohromady, když mluvím o vědomí, tak myslím to celý. Jo, mám na mysli to celý. To nevědomí. Samozřejmě. Tak? Protože vědomí je no taková špička toho ledovce. Přesně tak. No. Přesně tak. Co se týče člověčího, tak asi 2% z té práce mozku. A co třeba hlístnice? Kdože? Ta hlístnice nebo... Hlístnice. Řekněme třeba hlísty. Jo, hlísty, no, nějaký takový červy, něco takového prostě. No ne, tak on, jako vždycky ten, ta představa naše... Ne, vy jste byl v DVTV a tam jste mluvil o nějakým červu, který vlastně jako má stejně... Ne, já chci říct jenom to, že každá ta představa, jak ten vývoj představ o mozku a potom od jeho práci jde, tak je závislá na tom, kam došla technika. Protože Freud měl doma parní stroječek, tak měl všude písty a propustě a přetlaky, jo. A do elektřiny on už nešel, jo. On si asi šák do zásuvky a věděl, že tedy parní strojek je bezpečnější. A šák do zásuvky a měl orgazmus. No, třeba ho přešli deprese, ale... No, pak to přišlo jako telefonní centrála, že jo. A teď je naprosto nesmyslný model počítače, protože ten mozek absolutně není jako počítač, jo? To je ryzí nesmysl, protože mozek, to, co se o něm ví, je, že tu realitu nereflektuje pasivně, on ji vytváří, on ji dokonce předvídá, jo. A vy, kdo tady jezdí autem, je tu někdo, kdo má auto? No, tak když šlápnete na brzdu, tak teprve za půl sekundy si uvědomí ten šlapač, proč na ní šlapal. Jo, protože spoustu těch aktivit za nás dělá to nevědomí
aniž tedy... Takže pak je otázka, kde je ta svobodná vůle, jo? Když tedy šlápnete na brzdu a nevíte o tom a pak tedy vám to vlastně... A dokonce, pardon, mozek je ještě tak fikanej, že vytvoří představu, že on dal ten povel. Jo, ale teď ještě je tu ta strašná věc, že ta paměť je absolutně nespolehlivá. To je jedno z nejnespolehlivějších zařízení, který máme. A vyšla tu krásně, já nevím, jestli smím tedy konkurenci, jo, ale ona je taky hezká, ta holka. A já miluju hezký holky, který dobře, jo, píšou, ale... No, ona jednak dobře dělá, jednak nebo potom... Nebo koláče můžou dělat taky dobře. Dobře píše, jmenuje se Julia Shaw, jako G.B. Shaw z Hava. A dělá psycholožku u londýnské kriminálky, která prověřuje věrohodnost svědectví. Jo? A před asi rokem a něco tu vyšla kniha vodní, která se jmenuje Iluze paměti. A tam je celá spousta příkladů o tom, která ta paměť neslouží a jak lidi jsou, a to je ten mozek a to je to ego, jo? Který prostě hájí tu svou malou strukturu, že jsou přesvědčeni, že to tak bylo a teď tady jsou vedle už ty důkazy DNA, že ten člověk byl úplně jiný a on se přiznal. A ona tvrdí, furt tenhle to byl. Jo. No zajímavá je třeba epigenetika. Epigenetika ještě je zajímavější, ale daleko nejjednodušší je, že já vám můžu vám vložit do paměti falešnou vzpomínku a vy budete tvrdit, že se tak stalo. Není to vůbec složitý, jo? Já zajdu, tamhle ta mozeská dívka, co na vás vybírala, jo? Do té škatule. To je moje dcera. Ta druhá. To je můj klon. Ta druhá tu má maminku, takže já můžu zajít za maminkou a s maminkou se domluvit o třech věcech, které se staly holčičce, když jí bylo 6 let, jo? Že jeli parníkem, že byli v zoologické zahradě, nebo že jeli k moři. A já zajdu za holčičkou a řeknu jí, s vaší maminkou jsme vybavili 4 věci, které se vám staly, když vám bylo 6 let. Jednak jste byli v zoologické zahradě tady, za druhý teda tím parníkem, za třetí u moře a za čtvrtý, jak jste se ztratila v tom obchodním domě před Vánocema. A buďte tak hrozně hodná, teď mi na tyhle ty všechny 4 vzpomínky nalicitujte co nejvíc detailů, co si z toho vzpomínáte. A takhle to budu dělat 6 týdnů a po 6 týdnech řeknu, jedna ta vzpomínka je falešná. 70% jí nedá ani jednu. A když jim řeknete, že to bylo ta ztracena, tak řeknou, ne, tam mě našel takový tlustý pán, byl v takovým zeleným kabátě s divnýma knoflíkama a odved mě nahoru a tam hlas. A bude... Do 15-letého člověka můžete vsoukat vzpomínku na jeho kriminální čin, který nikdy nespáchá. Čili takový to, vidím to na vlastní oči, tak tomu se vůbec nedá věřit, protože vlastní oči v podstatě nefotografují. Vlastní oči to rozloží na ty voxely a pixely, pak to pošlo jako signály, jako elektrický signály, semdle. Tady se vám to potká. A já, když jsem sbíral ty lidi s těma synesteziema, který mají barevné slyšení, jo, nebo viděj, je tu někdo, kdo má barevnou abecedu, tak jak jsme tak jako empatický, tak ty si zas myslíš, že tak fungují všichni. A když jim to nikdo nepotvrdí, tak se s tím často stahnou a jsou potom, jako se bojí, že to je něco nenormálního. Ale teď si vemte, že my máme tady, to ještě furt mluvíme o mozku, jo? Nemluvíme o ničem víc. Tady máme zrcadlové buňky. Zrcadlové buňky registrujou, jestli se teď zašklebíte, tak mé zrcadlové buňky se leknou, zaregistrují a couvnu, zašklebím se taky. Jo. Když se na sebe budeme veselé usmívat, tak se budeme všichni veselé usmívat. Zrcadlové buňky jsou na opičení.
jo, na opičení se. A to je to, co nás drží pohromadě a to, co řídí ten organismus, je daleko víc, jsou ty emoce, než ten takzvaný rozum. A ty byste teda zařadil do toho nevědomí spíš ty emoce? Ale my si je uvědomujeme. Ale neumíme s nima moc pracovat. Ne, hele, emoce jsou primárně tělesný děje. Mm-hmm. Jo, když přišli dinosauři, přinesli první dvě emoce, strach a stek, a to, ta amygdala k tomu měla tři povely. Prchej, útoč nebo stuhni. Jo, a to bylo všecko, co ty... Dneska už máme ty 4F, fight, flight, freeze, anebo faint, ale dinosauři nevomdlívali. Jo. To, a pak přišli ty savci, který už mají všechny ty emoce a ty emoce jsou, já nevím, jestli znají lidi ten termín vědecký, ale když tak to přeložím, ty emoce mají naštelovat ten organismus. Rozumíte tomu? Jo, naštelovat ten organismus. Naštelovat. Naštelovat ten organismus k nějakému pohybu, jo? Aha. Ten strach a stek je útok, útěk. Mm-hmm. Nejlepší základní emoce je radost, který to tělo rozzařuje. To mi přišlo dobrý, že jste tam vysvětlil rozdíl mezi emocí a pocitem, že ta emoce je vlastně krátkodobá, intenzivní, tělesná aktivita, což je třeba radost. A když to přejde do toho pocitu, tak to je třeba štěstí. Tak. Tak. A to je potom muška zlatá. Mně se nejvíc líbí ten, když jsme u toho štěstí, to by mě zajímalo, jestli v podstatě je to reflexe toho, že tady to je všechno ještě nehotové, protože největší štěstí zažíváte ne, když dojdete na vrchol, ale když se k němu cíleně blížíte. A krásně je, že tohle vymyslel jakýsi Csikszentmihalyi. Csikszentmihalyi, což je původem maďarský, protože ho nikdo neumí vyslovit, tak ho necitujou. Tak maďarský vědec, který měl ještě dva bratry, jednoho zastřelili během maďarského povstání v roce 56 a druhého odvlekli do Gulagu, kde umřel a on stačil teda odejít a s touhle anamnézou jako pracoval na tom, na té radosti a na tom štěstí. To se mi na tom líbí, když člověk, já si myslím, že existuje něco takového, já tomu říkám bis vitalis, ale to není, jo, který táhne nás nahoru i v těch největších malérech. Jo. Tak. Souhlasíte? Je takový empiričtější. Nemám co dodat. Mě by zajímalo, jestli, jak jsem měla tu zkušenost, jak jsem o ní vlastně jako mluvila, tu loňskou, tak jsem se hodně vlastně jako probírala knihama o tom, jak vlastně ty psychedelika vlastně jakoby fungují a co dělají v tom mozku. A narazila jsem na výpověď nebo na práci takového amerického spisovatele Michaela Pollana, který se zabývá hlavně teda LSD, a ten říká, že v momentě té aplikace vlastně se centrum, kde sídlí ego, což bylo poprvé, kdy jsem vlastně slyšela nebo četla o tom, že ego má opravdu jako sídlo a kde v hypofýze, no. Tam, co dávají loutkám drátky, to byla pro mě novinka. Aby jim to ego vzali. Jo, a že vlastně tam se vytváříte tu identitu, ten příběh o sobě a ty psychedelika vás od toho vlastně jako odstavějí a dostane se to do defaultního režimu a ty ostatní části mozku, který ho používali jako rozbočovat, začnou fungovat mezi sebou. Takže se tam najednou děje něco úplně jiného. A proto se říká, že ty psychedelika pomáhají lidem, který jsou v bludném kruhu těch depresí nebo závislostí, protože máte najednou šanci opravdu nějakou dobu vnímat ty věci z úplně jiné perspektivy. Když samozřejmě nezačnete bláznit, co se to děje, že jo, nebo tak. No a já jsem se ptala na tu duši, jestli ta duše teda taky nemá nějaké místo. No je zvláštní, já to pozoruju u klientů, když mluví o duši, tak velmi často jdou sem, velmi často. Nevím, jestli je to
fakt to centrum, byla by to i ta čtvrtá čakra, že jo, v určitém smyslu, ta centrální, to těžiště, o kterém se mluví, že po smrti se do něj stahují vlastně veškeré ty energie, které se normálně rozvinou během života a potom se zase vracejí zpátky. Takže je možný, že tam někde to centrum je. Ale já si osobně myslím, to mluvíme pořád, my tady, že jo, my tady mluvíme o vtělení, o fyzickém světě, jako by byl primární a z určitýho pohledu je to pochopitelný, protože v něm jsme. Teď v něm žijeme. Je pro nás důležitá gravitace, čas a všechny tyhle věci. A samozřejmě zrovna nedávno jsem se dočet u Junga, mýho oblíbeného, že čas a prostor jsou psychické faktory. A je to úžasný, že psychiatr a psycholog řekne, čas a prostor jsou psychické faktory. Fyzik si to určitě nemyslí. Myslí Einstein, nebo to řekl taky. Taky, no. Přesně. Teď on k tomu člověk dojde, když to důsledně pozoruje. Že, jsou to psychické faktory. Hele, a já přečtu něco od Junga. Jo? Je to v knížce od Haruki Murakamiho a on ho tam vlastně jakoby cituje. Je tu kratičký a Jung říká vlastně, kde je světlo, musí být i stín. Kde je stín, musí být i světlo. Stín je bytostí do stejné míry zlou a zvrácenou, jako jsme my lidé bytostmi konstruktivními. Čím více se snažíme být dobrými, vynikajícími, dokonalými lidmi, tím jasnější projevuje stín vůli k temnu, zlu a destruktivitě. Pokud se lidé pokoušejí stát dokonalejšími, než přísluší jejich kapacitě, sestupují jejich stíny do pekel a stávají se ďábly. To proto, že v našem přirozeném světě je stejně hříšné, aby se člověk stával něčím víc, než je, jako když se stává něčím méně, což mi přijde úplně nádherný. Trošku to možná i souvisí s tím, co vy jste říkal v nějaký přednášce, ale nevím, jestli úplně přímo, že když člověk vlastně ztratí něco důležitého ze zřetele a zapadne mu to do toho nevědomí, ano, tak o to víc je tím posedlej vlastně. Ano, buď se to může projevit jako posedlost nebo jako osud, jako něco, co bylo ztraceno, ale nemůžeme se toho zbavit. Proto takže to vlastně, hledá pořád cestu k nám takže zpět. Takže kolem a kolem by bylo vlastně jakoby dobrý integrovat to nevědomí. Ne, protože lidi, co si říkají, a to nějak jako, jo, tak vlastně. Zcela nepochybně. Takže stíny, tam je asi i ta anima, ne? No, já nevím, jestli se teď pouštět do podrobnějšího výkladu, to bych asi vynechal, ale klidně tomu souhrně říkejme stín. Dobře. Protože je to ve stínu našeho vědomí, je to něco, co nám je nepřímo dostupný. Ne? Mně se hrozně líbí takový, já mám rád ty drby, jo. Páč si myslím, že na těch drbech se vždycky nazbírá nejvíc z té historie toho člověka. A jak tatíček Jung nadšeně zhltal spisy tatíčka Freuda a pozval si ho do toho Švýcarska, aby mu předvedl svoji práci. A on ještě nepracoval čistě psychoanalyticky, on to měl takový pomíchaný s tím. A ty jeho komplexy to nebylo jako úplně pitomý, to bylo dost chytrý. Ale předved Freudovi tu hodinu, kdy tedy pracoval jakoby podle jeho metod a ptal se ho, jak co tomu říkal. A ten Freud říkal, víte, Jungu, já nejvíc jsem obdivoval, že jste strávil hodinu s tak ošklivou ženskou. Já dokonce myslím, že on použil slovo fenomenálně. S tak fenomenálně ošklivou ženou. Ano, takže máme celkem společné zdroje a můžem to tím pádem vyhlásit za pravdu, jo? Já tedy bych k tomu měl takovou tu skeptickou poznámku. Já jsem patřil do té party, který jsme léčili pomocí LSD. A my jsme opravdu věřili, že to pomáhá léčit a že opravdu, jak blbí jsme tomu věřili, a že to urychluje léčbu, tak léčbu to opravdu neurychluje. Jo.
Ale tenkrát, protože jste strávila s tím člověkem těch 7 hodin, pak jste s ním 7 hodin probírala, a když si vezmete 7 hodin na 7 hodin, je 14 hodin, to jsou 3 měsíce po hodině. Jo, takže... Řekněme, s člověkem fenomenálně sjetým. No, ano. A, ne, ale tenkrát i chytřejší lidi než my věřili tomu, že stačí ten aha zážitek, nebo ten aha moment, aby člověk konvertoval, jo. A během ty, tak bychom pracovali s neurotikama, s depresistama a jako během té praxe dojdete k tomu, že ten aha moment je velice osvěžující, to jako, když je to bad trip, tak to, jo, takový ty, co hájí to svý ego, tak to stačili problinkat, ale jo, jak no, ten odpor jde přes tu emoci toho. A co se tam vlastně neurochemicky teda jako přesně děje? Tam se vypnou některý... Ono se to napojí na nějaký receptory teda? Tam se vypne jedna... my věříme na to, že mozek běhá na chemii. Každá ta chemie je na něco, adrenalin to umějí všichni, že jo, noradrenalin je jeho kamarád do stresu. GABA je na uklidnění, orexin je na žrádlo, spánek a tak, jo. A toho všeho ředitelem je serotonin, to je ta posvátná molekula farmaceutického průmyslu, ke který se všichni modlej. A jo, teď máme tu serotoninovou hypotézu všeho. Nicméně, on tam je dost důležitý, ale jsou tam i jiný, jo. A nicméně se serotoninem na věčné časy, dokud to neskončí, ale tam se vypnou některé ty serotoninové okruhy, jo? Dočasně. Dočasně, ale vy už dneska můžete jít na to vypínání, třeba můžete jít přes magnetický pulzy, jo? Když si přečtete, teď znova vyšel, jo? Dutton. Moudrost psychopatů, což je úžasná knížka. My jsme teda s bráchou napsali lepší, ale tohle je taky dobrý. Jo, to je vaše nejnovější vlastně knížka. Nejnovější, ať žijou mi krouti, ale, jo, ale ten Dutton je moc dobrý, protože ten tam nakonec si nechal přes tu repetitivní magnetickou stimulaci vypnout na čas tu spojku mezi uvědoměním a prožíváním strachu. Jo? Takže on se tam namodeloval na 20 minut za psychopata a dělali to, nevím proč teda to dělali na Heathrow, na letišti. Jo? A jestli chtěl unést letadlo nebo co, všecko ty. No nicméně je tam krásný, jak se vrací mu takový to standardní vědomí a teď on svěšuje pomalu ty uši z té velkoleposti, kterou je. A poslední kus, který tam udělá v tom návratu k té civilizované normě, je, že takhle vrátí do té mističky pro toho Pinka Tuzer, který tam šlohnul. Jo. Takže, ne, co já jsem došel k závěrům, nám tenkrát vyrazili to LSD z ruky tím, že se to dostalo na ulici a tím pádem eticky to bylo nepřijatelné. A vy jste to zkoušel někdy? No jistě. A měl jste nějaký třeba psychospirituální takový silný zážitek? Ale no tak já třeba... jsem jednak, ono to opravdu vybalí nejrůznější vlny z dola, jo. Ono to, tu paměťovou stopu s halucinatorní živostí se dostanete ke konkrétní vzpomínce, která byla traumaticky jako... Jo, takže se vám zpřítomní vlastně. No, hele, my jsme měli takovou trošku, když jsem byl úplně malý, jo, tak jsme měli takového nějakého prdlýho souseda, který, nevím, jestli... Já tomu nerozumím zpětně, mě byly 3 roky. Jo. Prohodil svou manželku skleněnýma dveřma a ona k nám přišla prostě takhle krvácející a takže u nás byla ošetřována. Mě byly ty 3 roky a jsem si to... Tohleto jsem si vybavil všecko s akum prdům a nechal jsem si to tenkrát, moji rodiče žili ještě plný paměti, protože jsme všichni byli mladí. Ježišmarja, jak my jsme byli mladí a blbí. A,
No, takže, ale předtím jdou nejrůznější, to jsou ty jungovský, takový, jak tady máte centrum toho komplexu a na to se nabalujou ty ostatní věci, které jsou tomu podobné a analogické. A takže to vám všecko ta Lysergovka vybaví. Nicméně, když máte neurotika nebo depresistu, na kterého už to okolí je zvyklý, jako na takového, tak především on je setrvačný, aby se vrátil zpátky. Jo, každá změna přinese domino efekt dalších změn, který, když člověk nedopočítá, Majerink má takovou moc hezkou příhodu, jak mu přinese ten starožitník takhle tu truhlu, on ji takhle postaví a teď musí podle toho postavit celý ten pokoj. Jo. Čili jedna změna přinese pět dalších. To samo o sobě je nepohodlný. A teď to okolí vás má přečtenou. Jo, to ví, že Turnová je takováhle, je schopná teda radši dát peníze revizorovi, než aby je odnesla kamarádce. Jo. A teď vy začnete být jiná. Oni vás nemají spočtenou, tak vás strkají zpátky. Čili ten... Ty pro sebe začnete být jiný, což je asi jako podstata toho bad tripu, že najednou nevíte vůbec... Nemluvme o bad tripu, mluvme o následné změně. Páč, každá psychoterapie je změna. Jo, a ta změna musí být dopočtená. Teď jsem úplně racionální, jo? Teď nemluvíme o duši, o ničem, mluvíme o chování. Ta změna musí být spočtená, co všecko přinese za další. A abych to zmák, páč, já znám spousty lidí, kteří začali cvičit 4 hodiny denně, jo? Protože je boleli záda, ne, že to byl flanc. A za měsíc zjistili, že jim chybí 30x 15 minut, jo? A to nedopočetli, takže se na to vykašlali a vrátili se zpátky. Tak je to... No hlavně přestali bolet ty záda, že jo? Přestali je bolet záda. A dokud tě nezačali bolet, tak se na to vyprdli. No, a místo toho, aby rozumně řekli, když budu takhle, tak mě do smrti smrťoucí záda bolet nebudou a umřu úplně bez bolestí zad, což je cíl každého člověka. Já jsem chtěla jít na psychoanalytikovi, jsem šla a říká jsem, mě už ty chlapi serou, prostě já bych potřebovala něco změnit. A on si mě vyslech a hodinu mě poslouchal a říkal mi, vy nechoďte na psychoanalýzu vůbec. A já jsem řekla, proč ne? On říkal, protože vy to máte v hlavě pořád v pořádku, ale vybíráte si nebezpečný vztahy, ale už máte ty obranný mechanismy tak jako vypracovaný, že vás to jako vlastně nezničí. A já kdybych vlastně vyabstrahoval to, co je na vás, jak říkáte, blbýho, a někam to zašpuntoval, tak vy přijdete, jak vlastně říkáte, tak vy přijdete o všechno to pěkné, co jste si díky tomu během toho života, a já jsem říkala třeba co, třeba schopnost milovat nebo skládat hudbu, jo, takže to je vlastně asi jako vždycky nebezpečí nějaký, ale hlavně asi náhlý změny, že jo, že... A když já na ty obrácení na čtyráku moc nevěřím, vy jo? Taky moc ne. Chtěl jsem ještě říct k tomu, tak za A vlastně je to upozornění na to, což byl běžný fenomén speciálně té psychoanalýzy, zvlášť když tam chodili umělci, kteří jsou velmi často neurotičtí, patří to k tomu, a najednou umělec vůbec nebyl neurotický, ale ztratil svoji uměleckou potenci, že? To byl ten problém. On se sice vyléčil ze svého komplexu, ale všecko pochopil, všecko měl racionalizovaný, jo, ale najednou jako ztratil tu specifičnost, jo, co umělce dělá. Umělcem je trochu jiný než všichni ostatní umělci. No, protože neměl důvod pro žádnou sublimace, že jo? Prostě už neměl ten táh na bránu, jo, neměl důvod, neměl to pnutí a takhle. Ale já jsem chtěl říct ještě jinou věc, tady k té otázce ohledně těch drog. Mně se na tom zdá velmi zajímavý ten úhel pohledu. Když si představíme Bob Marley, že jo, když se ho ptali, proč kouříš trávu, tak řekl, protože já bych tam mohl dojít po schodech, ale takhle si tam vyjedu vejtahem. Velice jednoduché vysvětlení, naprosto praktický. A ta potíž spočívá právě v tom, že když se jezdíte pořád vejtahem, tak se odnaučíte chodit po schodech. A v tom bych řekl, že je základní potíž drog. Oni nám otevřou vyšší vibrace,
vyšší vibrace našeho vědomí, které jsou vždycky přítomné, ale jsou neutralizované těma nižšíma. A najednou, jako kdyby se odfiltrovaly takový ty nižší, a já slyším jenom ty vyšší a vnímám je. A tak se můžu cítit i tím Bohem klidně, proč ne? A samozřejmě potíž je v tom, největší potíž, to by asi se mnou souhlasil i pan Radkin, potíž drog je v tom, že tělo se jich zbavuje. Já bych třeba nejradši měl v těle pořád takový dvě pivka. A moje tělo dělá to, že to, co já na tom mám rád, odbourává, jo. Takže i ta příroda vlastně tím říká, ať to cirkuluje, ať to běhá zpátky, jo. Jenže jakmile jsem zažil velmi vysoký stavy, a hodně se to děje lidem třeba, kteří zažijou klinickou smrt, ty zažijou něco jako klid. No. A teď si představte, že zažijete klid a zase vás to vrátí zpátky do tady týhletý, do toho mumraje. A ještě řeknu, ještě není tvůj čas. Tak, ještě tohle vám k tomu řeknu, jo? Jo. Aby bylo jasno. No, oni zatím ty skrátky, mě vždycky někdo říkal, ale do toho si neměla moc chodit, protože zkratky neexistují a já říkám, to zas ne, zkratky existují, protože proto je to slovo zkratka, jo. Existují, i když jdete normálně po cestě a zkrátíte si, jo. Akorát prostě míň vnímáte, míň to zažijete, víc si to vybere tu daň. Myslím, že tady i moje kamarádka Jitka Vodňanská říkala, že tam, když je to takhle zrychlený, že tam chybí ta etika hlavně taky, když člověk, ne, možná si to špatně pamatuju, ale když si to vymeditujete, tak samozřejmě jako si to i... Ne, problém, pardon, ještě já jenom řeknu krátkou věc. Problém zkratky spočívá v tom, že neobejdu celou tu cestu. A ono mi to potom chybí a stejně tak jako v mém vědomí potřebuju, abych ho měl kontinuální. To znamená, že jestliže ono může nabývat, představme si jako ten Hopkins, Hawkins to říká, že jo, ono může být od nuly do tisícovky, představme si to třeba takhle. Ale je dobře, když je kontinuální. To znamená, že já znám ty zastávky a ty jednotlivý stupně. Jakmile mě něco hodí, vybruju na 150 a ono mě to hodí do 600, tak to všechno mezi tím prostě nevím a neznám. A samozřejmě potom budu logicky závislej na tom, co mě tam hází, místo toho, abych právě prošel tu cestu celou a potkal každý pařez a tak dále. Ne, já to mám v takový úplný zkratce, protože někdy je potřeba to, jako, jo, jak dostali ty zemědělci v tom JZD, dostali tu nabídku zájezdu na Evžena Onegina na balet, Jevgenio Onegin. A přijde ten kulturák z toho okresu a on říká, prosím tě, tak nám to vysvětli, my pojedeme poprvé na takovouhle věc. A on říká, vidíte, soudruzi, jak vám tady strana a vláda přeje. A on říká, prosím tě, řekni nám, o čem to je. A on říká, no podívejte tu kulturu. Říká, tak Hergo, tady mám bydle, tak řekni nám, o čem to je. A on říká, no tak to je jednoduchý, napřed se vysere on na ní, potom ona na něj a mezi tím je balet. No. Já můžu něco. Já bych jenom si dovolil zase... A to je pravda, to je to nebezpečí té zkratky. O mozku, jo. Mozek je totiž postavený na to... Mozek není postavený na to, aby si odškrt tě nám, hej. To jsou vzácné dobité chvíle. Mozek je postavený na to, aby všude vnímal nebezpečí. Tamhle si už nás zapisujou. Hele, jo, a zítra doví co? A mozek... To nás zachránilo, jo, to věčné vnímání rizik spolu s tou nesmírnou agresivitou, kterou jsme vybavení, jo, a která je vlastně otázkou té etiky, jak to zvládnout. A to nás zachránilo, protože tady to bylo tak dvakrát, třikrát na vymření, jo, to, jak jsme šli, já se pamatuju, jak jsme se odpíchli tam dole v té Tanzánii, jo. To byli ty první, co měli ty rychlý vlákna, uštvali tu antilopu, tak přišlo masíčko na trh, jo, a bipedalismus. Takže my vnímáme nebezpečí a já, když budu tady hlídat, a neuhlídal, hele, neuhlídal, hele, ale vidíte, ne, ale můžeme si říct, jeden panák Jaro nedělá, jo, tak... Hele, já budu hlídat tyhle ty dvě věci a mně to bude málo. Tak já si řeknu, já musím hlídat ještě tohle, jo. A
mozek neřekne, chlapec šikovný dvojnás, řekne blbečku, tady ti to utíká třikrát častěji. Jo? A to je to, kudy ty vlastně ty furt kontroly zvyšují naše nebezpečí a naši úzkost. Jo? A tam potom, když teda přijde ten moment, že tedy ať ty dvě piva, nebo tedy já nevím co, nás od toho odstřihne, tak je to strašně sympatický, ale je to životu nebezpečný. Jako... Proto, aby mi bylo hej. Já jsem do ní šla naopak, aby, že jsem věděla, že mi bude nehej. Ne, já nemluvím teď o zkušenosti, jak si, která hledá. Já mluvím o zkušenosti, která jde za tou rozptýlit. Pohodou, za tou trávou, jo. Zatím prostě hodí do sebe ty čtyři piva, rychlej start, brzo v cíli a... Mě by nastal. Mě by zajímalo, jako vlastně ta, když jste mluvil o té integraci, jako, jo, protože já jsem chtěla vlastně v jednu chvíli všechno ze sebe jako vyndat ven, jo, a teď jako, jak s tím vlastně pracovat, jo, to mně přijde vlastně jako nejtěžší, protože někdo to ani za celý ten život jako po kouskách nestihne, jo. Takže někdo vlastně, a teď se to vlastně jako vyvalí a jak s tím jako... No, integrace je právě ta práce, která přichází po té zkratce. Mm-hmm. To znamená, já jsem zkratkou skočil odsud tamhle, ale tohle celý jsem vynechal. A integrace spočívá v tom, pojďme krok po kroku dojít touto delší, komplikovanější a možná občas i jako fádní cestou, abychom teda dospěli do tohoto bodu a jelikož jsme tam dospěli po svých, tak samozřejmě už tam jsme. Mm. Jo, a nepotřebujeme na to. Ale ono totiž, je to i z toho důvodu, že ta zkratka způsobí to, že mám najednou materiál, k němuž jsem nedospěl a který právě proto musím zpracovat. Zase zpětně, jo? Jako to znamená, že to, co jsem předtím přeskočil, tak musím teďka vlastně stravovat. Ale zase stravovat. Se k tomu jako vlastně dostanete, no? Nepochybně. Což jako předtím třeba nešlo, že? To je totiž, to je ten risk. Proto jsem o tom mluvil, to je ta výhoda toho, že když člověk zažije třeba klinickou smrt nebo jiný typ prozření, tak už je jako ten pes, co má tu... Ten bůřt. Má motiv. Někam ho toho vede. Jo? Něco zažil, něco uviděl, mluvil s Bohem, nebo já nevím co. A toto už je pro něj samozřejmě něco jiného. Motivační činitel. A ještě bych chtěl říct jednu věc, že samozřejmě vůbec nerozporuju, co tady bylo řečeno, ale přesto existují stupně vývoje vědomí, kde strach už není ten hlavní motiv. Jo, kde je to třeba láska, kde už Bůh není ten, kdo mě pronásleduje nebo je pro mě nebezpečný. Dokonce ten, jak už jsem tady zmínil toho Hawkinse, tak ten prostě přímo říká, že od úrovně 600 a výš už Bůh je vlastně já. Čím se nemyslí ego, pochopitelně. Jo, čím se myslí ta podstata toho bytí. A pak už je to hra a učení se. Vlastně pro zábavu, to jsem myslel, to se vracím k tomu, co jsem řekl na začátku, o tom vědomí. No tak on Castaneda říká, že překonat strach jednou je překonaný a jdeme dál, že? Přesně tak. A je to jenom první stupeň, vlastně první nepřítel toho poznání. Můžu to odlehčit sloupkem? Tak já tady mám, já jsem tady měla požadavek přečíst sloupek, který nesouvisí ani s duší, ani s vědomím a jmenuje se Zubáková. Je to vlastně, ale souvisí, protože je to takovej návod, jak reagovat na vlastně ten svět těch operátorů. Volte operátora. Při příštích volbách volte operátora. Operátor nahrad. Operátora nahrát. Takže... Snažím se být empatická a vstřícná. Kolikrát beru telefon, i když se houpu na stromě a varuje mě skryté číslo. A zamyslím se, jestli nepotřebuju ještě nějaký produkt, aby se operátorka nažrala a já zůstala aspoň částečně celá. Ale dneska se mi zdálo, že mě můj ex poslal pod gilotinu, nevědomí. A když jsem si šla pro zlepšení nálady koupit Pegase na špejli, šlápla jsem navíc do louže s vyjetým olejem. Hned poté zazvonil telefon.
Dobrý den, Olga Zubáková, Česká pojišťovna. Paní Turnová, máte 5 minut času. Oč jde? Paní Turnová, už se k vám dostal nový zákon o ochraně občanů proti krádežím? Nedostal. A jak jste, paní Turnová, pojištěna proti krádeži? Dejme tomu, paní Turnová, když vám někdo vezme peněženku a v ní bude hotovost a kreditky. Musíte tolikrát opakovat moje jméno? Bohužel musím, paní Turnová. To je součást naší komunikace. Nejsem pojištěna vůbec. A nechtěla byste se, paní Turnová, pojistit? A kolik, paní Zubáková, by to obnášelo paní Zubáková ročně? 400, paní Turnová. 4, paní Zubáková, 100? Vzhledem, paní Zubáková, k tomu, že mívám v peněžence kolem 100, paní Zubáková, až 200 korun. A stejně tak mám, paní Zubáková, na kreditkách. Moc by se mi to nevyplatilo, paní Zubáková. Aha, tak dobře, paní Turnová, v tom případě už pro vás nic nemám. A nechtěla byste, paní Zubáková, si ode mě koupit takový super CDčko, paní Zubáková, naší kapely Zubá? Hovor byl přerušen. Že včera na mě přišla Zubáková. Tak vítáme vás v druhé polovině prvního talk show Procházka Turnovým hájem. Tohle kolo uzavře K.O. Já mám telefony šíleně rád, takže ho šíleně nemám. Jo. A nicméně ještě řada lidí se dobere na mou pevnou linku. A já mám nejradši takový ty hovory v 10:30 večer, kdy se ozve na takový kňouravý hlásek. Dobrý den, pane doktore, vy se na mě asi nepamatujete. A já jsem k vám chodila před 50 rokama a vy jste mi tenkrát strašně pomohl. A to je ta síla té informace. Jo. A já říkám, bohužel, a co vám jako tak pomohlo? Vy jste mi tenkrát řekl, a teď řekne větu, kterou já bych nevyslovil v delíriu, jo. Třeba, aby se dala ke komunistům nebo něco takového. A mě to strašně pomohlo. A já jsem teď mám neteř a potřeboval. Ale mně se hrozně líbí ta komunikační lajna, kdy tedy v podstatě já učím mediky, že mají, paní Zubáková, že mají po takovým podstavci říct, jestli jsem vám dobře rozuměl, tak chcete říct, že? A oni řeknou, ne, já vám chci říct úplně, že? A nepřijde vám tedy, to je o vědomí, to je o duši, to je o všem, jak ta komunikace degeneruje? No tak jasně, je to takový úplně robotismus. Oni, když vypadnou z toho cyklu těch frází, tak vlastně musí začít tu smyčku úplně jako znova, že tam jako není vůbec ani v tom nějak, ani svoboda. Já si myslím, že lidem nejde jako o svobodu a ani o svobodný myšlení, že z toho mají vlastně hrůzu. Jo, to se strašně shodneme. A jo, nedej pánbu. Že chtějí jako sociální pseudojistoty. To říkal nějaký, to byl výborný rozhovor s Hubáčkem, s psychologem, který říkal, třetina národa jsou blbci a nejde jim vůbec, nebo pětina, ne, třetina je víc. A že... No počkejte, my máme za sebou větší polovinu pořadu, jo? Ale... Je to už nějaký mrtvej matematik. A ne, já jsem, to je slabý číslo. 66% je ten dav, který hledá vůdce. 2/3 populace jsou ochotný poslechnout jakoukoliv autoritu. Volte operátora.
My jsme byli s plastikama na Tajvanu a byli jsme tam jako velvyslanci svobody. A oni se nás ptali, jako, jak to udělat, vlastně ty změny, aby to bylo. Já jsem říkala, ale my jsme strašně zbabělci. U nás vlastně jako je jenom pár jako odvážlivců. To pak třeba stojí za to, ale ještě ve výsledku se k ním jako ten národ otočí zády. Že? Takže tam se mnou pak nemluvil konzul vůbec. Jaký zbabělci. No. No, ten Milgramův pokus, který jako mně se hrozně líbí takový... To je to iracionální myšlení. Ne, to je... To vězení. Ne. Ani s Karkulkou to nemá nic společného, ale... To mně se líbí ty pokusy, kde z vás udělají úplnýho blbce a tam vlastně jim naletíte na špek. Takže to bylo takový to o tom učení, kde ten učitel může dávat ty trestné elektrické rány tomu žáku, když to poplete. A tam dvě třetiny těch účastníků, kteří přišli z ulice jako zájemci o to vydělat si na pokusu a zúčastnit se u slavné univerzity, bylo ochotný prásknout 450 voltů do svého bližního, když řekl o špatnou odpověď. To udělala moje máma. Vy jste vydržela 450 voltů? Já ne, ale to byl právě ten pokus. Akorát doktor Koukolík to nazval pokus o iracionálním myšlení a udělali to na Kavčích horách. A já jsem tam tehdy vlastně dělala asistentku režie a vybírala jsem lidi, kteří budou, 10 bude žáků a 10 bude učitelů. No. A ty žáci seděli na křeslech a těm učitelům řekli, že ty křesla jsou pod proudem a že když odpovědějí špatně, takže jim tam můžou trochu toho proudu dát. A že tady je ta smrtelná a tady je ta riska, kdy už jako je to nebezpečný životu. A bylo to o tom, že když vlastně nemáte nad sebou někoho, že vlastně nepřemýšlíte a uděláte jako to, co vám řekne a vlastně i s radostí, protože s radostí jako vyhovíte. A teď ty vlastně žáci se tam třásli jako. No. Jo, ale ty učitelé nevěděli, že to je jako samozřejmě. No, já vím. A ono to končí tam, že já jak sbírám ty drby okolo toho, protože to je pro mě stále živý téma. On napsal o tom takový hezký esej Nebezpečí poslušnosti, že? A v Hamburku třikrát za sebou během asi dvou měsíců vjel do jednosměrky v obráceně nějaký řidič a boural tam třikrát za sebou, protože mu to nařídila palubní navigace. Jo. A proto já ji nechci, ale to radši bloudím, ale já jsem s tím jel, jo, a ono to má takovej, to jak sirény, jo. Já nevím, jestli jste je pamatovali, nebo ne, ale... No a ono, když jedete, tak říká, pozor, tady se měří rychlost. A pak říká, za 500 metrů sjeď! No, a on sjede. A to je pak ten příběh, jak stojí ty dva na tom mostě a pozorují ty rybičky a říká, hele kapr, hele štika, hele sleť, a on sletěl. A vylez nahoru a koukají dál, říká, hele úhoř. Já nebudu číst sloupek, ale mě znáte Viléma Reicha a takovej ten jeho, o tom orgonu? Mně to přijde vlastně strašně zajímavý a zajímalo by mě, co si o tom myslíte. Možná, že ten sloupek přečtu. Jo, protože já to spíš vlastně jako vysvětluju, takže není zase tak vtipné jako Zubáková, ale je to vysvětlí. Jmenuje se to Zázrak orgonu. V pubertě jsme měli s kamarádkou teorii, že ten, kdo při chůzi hodně mává rukama, má problém s libidem. My jsme teda říkali, má málo sexu, ale... Ani jsme netušili, že tím narážíme na základy bioenergetiky, jejíž kořeny sahají až do 40. let minulého století a jsou spojené s rakousko-americkým psychoanalytikem Wilhelmem Reichem.
Žák Sigmunda Freuda objevil základní životní sílu a pojmenoval ji orgon. Je to ta neuchopitelná životní energie, kterou někdo nazývá elán, někdo vitalita, energie či, prána nebo právě libido. Reich svým výzkumem orgazmu, to mi přišlo strašně zajímavý, došel k závěru, že během sexuálního vzrušení jsme této kosmické energii otevření. Ona nás vyživuje a její tvořivé uvolnění pak působí blahodárně. Naopak nevybitá energie je jednou z příčin vzniku nemocí a máchání rukama při chůzi. Tím vším se najednou vysvětlilo, proč mi v období zamilovanosti vždycky zhoustnou vlasy, baví mě i luxovat, překypuju empatii a vůbec nemyslím na jídlo. Jsem prostě nabitá orgonem. Reich taky tvrdil, že je schopen tuto sílu uchovat v jím speciálně zhotovených akumulátorech. Vytvořil orgonové boxy, kde kondenzoval kosmickou energii z okolí a vyléčil tak bezpočet svých pacientů. V 50. letech byl za své pokusy uvězněn. Jeho poznatky zničeny a přístroje demontovány. Ve vězení brzy zemřel na selhání srdce. Reichovy akumulátory nabité zhuštěnou energií by v dnešní době vzhledem ke koncentraci smogu léčeného nejspíš zadávily. Proto se jeho pokračovatelé věnují spíše dechovým cvičením. Sexuální aktivita je velmi vhodným doplňkem těchto metod. Nemusí se nám to dvakrát líbit, ale každý z nás je organizátor svých libid. Mě u tohle totiž zaujalo, že vlastně on mluví o tom, ne že jako to akumulování té energie, ale to uvolňování vlastně je ozdravný. No, že aby vlastně ona nezůstala v tom těle jako za utemovaná, že jo? Takže je vlastně jakoby dobrý. Je dobrý, aby to proudilo. Prostě. No, je to dobrý, no. Já jsem za komunismu se dočetl, že soulož je vlastně nezdravá, protože namáhá srdce. Naopak, to a je pak trénink. Jsem se dočetl, že smích je zdravý. Smích je taky zdravý, tak soulož je taky velmi zdravá. A smějte se u toho. Je potřeba vlastně jako spojit ty hele, to nejde. No, já, mně to taky nejde, jo. Ne, zkuste to. Souložím nebo se směju. Ale no, ne, to je urputně vážná věc, jo. A dokonce, když jako vidíte ty výrazy při tom orgazmu, tak to není směšný, jo. To jsou úplně někdy jako výrazy, řekl bych, zlý, jo. A já teď, jak jsou ty, ona už se tomu dneska neříká emancipace, už se tomu říká genderové snahy, a tak já mám takovou příšernou vizi, jak tady přistanou ty ženský andělky, teda z nějaký ty planety a... Z budoucnosti. Oni přistanou z budoucnosti. Budoucnost není. Ale, ale oni to zařídí tak, že potom kojtu otěhotně mužskýho. A teď ta příšernost donosí to dítě, jo, tak to je hrůza. No, ale pozor, víte, že už je tady těhotný muž na planetě? No, tak to je úžasný, ale skutečně teď se to zrovna momentálně řeší. To je nějaká paní, která se nechala přeoperovat na muže. Ale operace probíhala v nějakých fázích a tam snad chyběla už jenom ta závěrečná fáze, tam dole nějak to předělat. A oni řekli, že nemůže, ne jemu vlastně, on už fousy, jo, všet chlupy tady, a že teda, jako už to nefunguje, takže by jako mohl on otěhotnět, ale on teda otěhotněl. Takže teď on žije se svým přítelem, předtím to byl snad manžel, nebo teď nevím jak, ale teď je normálně těhotnej, muž je těhotnej prostě, takže podívejte se. Já to tušil, páč, já jsem byl dneska na magnetický rezonanci, a to se mi, hele, to je zážitek. Znáte Ravelovo Bolero? Jo, tam furt se přidává na těch decibelech, jo, a nakonec už řve celý ten orchestr, a když máte dojem, že už to nemůže bejšt, tak on to hodí o tercku, vejš, a tím dosáhne to. A tam jsem musel vyškrtávat, že nejsem těhotnej. A já jsem velmi dobře napsal, nevím.
Dneska už to není jistý. Dneska už nic to není jistý. Já jsem stejně k tomu chtěl říct tak jednu poznámku, abych tady nevyšel úplně na prázdno, s těma orgazmama. Já myslím, že tam je zajímavý ten rozdíl mezi mužem a ženou, protože se říká, že ženě při orgazmu se vlastně, že ona běžně má 6 až 7 center, v tom mozku jako svítí, běží, jsou aktivovaný, po orgazmu asi 20 se rozsvítí. Zatímco muži to jedno zhasne. To je ten důvod, proč ta žena si chce povídat, tam už v pohodě usíná.
celkem... Pojďme si něco říct o lásce. Od toho sexu k té lásce. Já mám samozřejmě... Já můžu říct sloupit. Teda za ty neurovědy, že za neurovědy lze říci, že tam, kde svítí v mozku ty místa lásky, nemusí být totožná s místy sexu, jo? Že existují místa společná, místa pro sex úplně nespolečná s láskou a místa pro lásku, které nemají nic společného s místy pro sex. Takže je možné skutečně mít tu lásku nějakou agapální, aniž to je vylicitovaný přes nějaký sex. Jo? Tak mně vždycky přišlo, mně přijde, že lidi zaměňují lásku za vztah, což je provoz, že jo. Když to láska není, že vám to někdo přinese a předtím, a on to má a vy ne, a on vám to přinese, a když se rozejdete, tak si to jako odnese, že jo. To znamená, že musí být opravdu jako univerzální láska, která prostě buď je nebo není a potom se samozřejmě s někým začnete víc vídat, protože... Provozně. Provozně. Ale jestli by vám nevadilo, já jsem kvůli tomu jela do Mexika, jako k šamanovi, aby mi pomohl probudit tu univerzální lásku. A byla to strašně vtipná seance. Já jenom zase malinký, já se takhle jenom jdu vklinovat, jo, Lehonce. Samozřejmě, když miluju všechny lidi, tak to neznamená, že s nima musím mít sex, jo? No. I když... A proč ne? Tak Džingis Khan to provedl, ten to skoro realizoval, že jo? Taky, ale nevím, jestli všechny úplně, jo? Jak to měl. Tak jak dopad. Tak je geneticky nejrozšířenější na této planetě, že jo? Jako jednotlivec. U šamana. Každý chce lásku, ale málo kdo chápe, že už jí má tolik, kolik potřebuje. Všichni se raději smažíme v pekle nekonečných očekávání, než abychom je v sobě probudili. To ví každý toltek. Rozjela jsem se... To je i tím šampaňským. Rozjela jsem se k mexickému šamanovi, abych zjistila, jak to je. Čekala jsem potomka májů s nástavcem na nos. Nebo někoho od Olméku se sploštilou hlavou či samotného toltéka s kolíčkem v nozdrách. Po dlouhé jízdě do Monte Alpa mi otevřel snědý budulínek. Posadila jsem se a obrátila ruce dlaněmi vzhůru. Šaman. Co děláte? Já hraju na basu. Šaman. No, tahle čára ukazuje, že kdybyste studovala, mohla z vás být hodně dobrá doktorka. Já. No, ale já jsem docela studovala. Šaman. A proto léčíte uměleckým způsobem. Bohužel u vás nevidím žádnou rodinu. Já mám mámu, bráchu a dceru. Šaman. A trocha rodiny se nám tady už rýsuje. Jste zhruba ve třetí čtvrtině vašeho života. Máte dobré srdce, ale hodně pláčete, hlavně v noci. Já brečím zásadně ve dne, protože ráda spím. Šaman, letos se vám bude dařit, chcete se ještě na něco zeptat? Já. No, ráda bych zjistila, jak v sobě probudit univerzální lásku. Šaman. Hele, vám to takhle stačí. A spřízněnou duši vy stejně nikdy nepotkáte. Já. A proč ne, šaman? Protože se pohybujete v uměleckém světě. Já. A kdybych si v té poslední čtvrtině života střihla tu doktorku, nemohla bych tu spřízněnou duši přece jen potkat? Nemohla.
Řekl šaman, pokropil mě marinádou, chrstnul na zem tekilu a založil tak krátkodobý oheň, který jsem měla třikrát oběhnout. Pak mě vyšlehal větívkou, válečkem pošimral v podpaží a třikrát foukl na zátylek. Dostala jsem pitíčko na uklidnění s příchutí áloe. Vzhledem k okousaným nechtům by si měl spíš zunknout on. Říkala jsem si nasupeně, asi proto jsem u východu zakopla obsa a pití mi vystříklo na vlasy, jež okamžitě zaujaly pozici nepodajného esíčka. Amores peros, láska je hold kurva. Já myslím, že on mě trošku očaroval, protože já jsem pak opravdu s nikým nechodila. Viktor Dyk napsal, efekty světla vždycky končí tmami a marno pouta rostlouci. No. Takže jen svatý duch se vznáší nad vodami, kde zhynul tonoucí. Tak buďte ráda, že jste neutonula. No. Já jsem si potom vlastně z něj dělala legraci. Druhý den a psala jsem ten sloupek a psala jsem to v takovém ateliéru a když jsem si z něj dělala tu největší legraci, tak všechno zhaslo, spadly obrazy. Já jsem onemocněla kvůli tomu, protože jsem se bála, vyběhla jsem na dvorek, takže sice budu línek, ale... Já teda miluji jednu anekdotu. Já vůbec mám rád ty anekdoty o lordech. Jo. A říká se jedna taková anekdota, jak nějaký lord takhle přichází do novýho, úplně novýho klubu, protože se přestěhoval. A teď mu tam ukazujou, tady máme ty lenošky, tady se nalejvá, tady se pije čaj, tady se odpočívá. A on takhle se dívá a vidí, že tam stojí, tam sedí u takového malinkého stolečku, sedí takový malinký pán, čte takový malinký noviny a pije takový čaj z takového malinkého šálku. A říká tomu průvodci, který ho tam provází, říká, a tohle jako co to je, tohle to je kdo, jako... A ten průvodce se nakloní k tomu pánovi a říká, Lorde Stempletné, měl byste ochotu tady novému příchozímu vyprávět, jak jste v Africe poslal šamana do prdele? Taky já, jako ke mně přijde spousta lidí, který... A teď jde o to, vyzkoušeli... Který poslali šamana do prdele. Ne, protože ne, vy ne, v sobě tak, třeba to máte, tu lásku. Poslali doktory. Šli za šamanama a nakonec tedy přišli ke mně třeba, ale to jsou takové ty cesty, takový... No, mě učil astrologii takový velice vzdělaný člověk, který byl ještě... Kromě toho, on byl soudní znalec a on byl grafolog a uměl spoustu věcí. A ten mi říkal, když budete někomu, to jsme si ještě vykali, když budete někomu věštit, jo, a bude to tak na hraně, vždycky řekněte hůř. Vždycky říkejte hůř. Oni pak budou mít radost, když to dobře dopadne. Takže... Proto jste mi řekl, že se z toho nedostanu. No. Já jsem loni právě šla za panem, kterým úplně jako to. Ale vy jste mě vyléčil Saturninem. Že jo. No. To jsou úžasné věci. A teď si vemte, mně se to hrozně líbí. Saturnin byl napsaný pro peníze. To nebyla kniha, která by byla vznikla. Ten Jirotka říkal, my jsme potřebovali prachy, já jsem se boženil a oni chtěli něco a potřebovali jsme peníze jak sůl, tak jsem napsal Saturnina. On pak napsal Muže ze psem, to je úplně jiný humor, ale zdaleka to nemá tohleto. A takže jak ty peníze jsou někdy nosný, no. Já jsem vám přinesla koblihy vlastně kvůli tomu Saturninovi, jsou všichni. No, jo, no. Tak to je úžasný. Budeme mít zítra snídaní. Hele, a vy když takhle jste, jako kdybych se teď zeptal, jo, zase já vás, já to nemám napsaný, ale můžu si to napsat. Vy při tom pátrání tedy po své duši, nebo po čem to jako pátráme vlastně, tak vy... Chodíte jakýma cestama?
No tak já jsem většinu života nechodila s kratkama, takže jsem třeba... No ne, tak strmou stezku volíte. No já mám nějakou důvěru v to, že vždycky ty věci dobře dopadnou. To znamená, že když se mi něco nedaří dlouho nějakou přirozenou cestou, tak si tam jako zkratku šoupnu, ale není to zas tak často, takže tohle byla třeba první. A zvlášť podařena. ne, protože to, já jsem to psala i v tom článku, který vy jste, možná jsem vám ho neposlala, že všechno v mém životě bylo v pořádku, ale cítila jsem tam jako, že první emoce v těch nejbližších vztazích byl vždycky vlastně jako strach. A já jsem věděla, že to nevymedituju, nevytajčuju, jo, nějak nevymyslím a najednou mi ty psychedelika přišly, Stanislav Grof o tom vlastně hrozně dobře mluvil a mně přišlo, že jako když všechno, co mám v sobě za ty traumata, co tohle způsobují, když to ze sebe vyndám, takže část toho integruju, části se zbavím, jo, část prostě přijmu, což je vlastně integruju. A to vy jste šla hned v prvním kole na tu žábu? Já jsem šla loni na tu žábu, přitom já na drogy jako nejsem vůbec. Jo. A jahuáska přišla moc. Je to famózně. Ale já jsem si ten setting dala, že já jsem říkala, já chci všechno, co v sobě mám vlastně jako vyndat ven, i kdybych to třeba nemusela všichni, přežít. Všichni učitelé blili, akorát pan ředitel zvracel, já vím. Já si ještě navíc nemyslím, že to je úplně jako slepá ulička, protože teď po tom roce já třeba nemám emoční paměť vůbec. Jo, takže já když někomu něco vyprávím, tak mě se k tomu fakt nevážou žádný emoce, ale ani dobrý, ani blbý. Takže někdo mě balil nějak a já jsem chtěla říct svoje dětství, to pásmo, co jsem byla zvyklá a najednou mě to přestalo bavit, protože tam nic jako nebylo už. Jo, a o to mi vlastně trochu šlo, ale nevím, jestli se stalo jenom to, že je to pod nějakou dekou, jo, anebo jestli se opravdu v té, nevím, amygdale, nebo kde ty traumata jako rozpustily, který já bych nedokázala do konce života rozpustit. Jo. Tady jde o tohle, že někdy to člověk vlastně třeba nezvládne a může s tím dost dobře se naučit jakoby žít, ale já jsem zase taková, že jsem se chtěla někam posunout, no, takže... No ne, tak Sally jako vynálezce, respektive kradák, že jo, Sally ukrad slovo stres technikům a vsunul ho do medicíny. Říká, co tě nezabije, to tě posílí, že jo. Tady z hlediska toho pozitivistického, jo, zapomeňme na duši a na ducha a na tyhle věci, z hlediska toho pozitivistického, tak... Takový ty holotropní dejchání, co mi strašně líbilo v 90. asi třetím roce, přijel nějaký gauner z Ukrajiny, najal si tady tělocvičnu, nechal je holotropně rozdejkat, v 10 se spakoval a odešel, to publikum tam zůstalo. A mě to chodili krásné pozvánky na to, přineste si přezůvky na přezutí a igelitové sáčky na zvracení. A protože tím holotropním decháním vy dostanete se do respirační alkalozy a jo, tam se převrátí takový to kyselinozásaditý, že jo, krev je titrovaná na 7,362 plus minus 0,02 a jak se to otočí někam mimo tohleto, tak ten organismus zažírá šílený šok. A teď hrabe v té paměti, co všecko proti tomu šoku, jo, respektive v té paměti nepaměti, jo. Takže tam se opravdu vynoří vlny z dola a rozšíří se v širá kola. A na to pole podleskal. Stanislav Grof zatleskal. No, Mě při tomhle napadla taková historka, kterou nám vyprávěli při studiu na univerzitě, protože my už jsme samozřejmě s LSD neexperimentovali. Už bylo dávno se ukázalo, že LSD není jako vhodný
pro... Dlouho jsme byli monopolní výrobce, že? Ano, jsme jedni z nejlepších, že? A právě nám vyprávěli historku, která se mně zdála velmi zajímavá, o Stanislavu Grofovi. A vyprávěli nám ji vlastně v podstatě, že nás učili jeho vrstevníci, kteří s ním taky studovali. A tu historku vyprávěli jako ve smyslu, že ten Grof je trochu mimo. Takhle to mělo být. Jako. Já jsem to pochopil teda úplně obráceně. Vyprávěli. V 60. letech, když jsme studovali, se tady experimentovalo s LSD. A bylo to samozřejmě, že jo, sitr tam byl, bylo to kontrolovaný, takže... A Stanislav Grof patřil k těm, nebo vlastně byl jedinej, který, když dostal LSD, tak ukázněně 8 hodin halucinoval. Ale když dostal placebo, což se taky dělalo, tak 3 dny lítal po vesmíru. A já jsem si řekl, jasně, oni to říkají jako ve smyslu, kdyby, že by byl trošku takový divný, ale já jsem jasně ucítil prostě šamana, jo, který, když mu dají LSD, tak ukázněně halucinuje, ale když si myslí, že tam něco je a ono tam není ve skutečnosti nic, tak on spouští svoji vlastní sílu, svoji vlastní jako mohoucnost. Že jo? A v podstatě mu stačí jenom to, že věří, že to tam je, ale nasedne si na svého vlastního koně a s ním se krásně proletí po vesmíru. Proto, pro mě to byl naopak spíš zpráva o tom, že ty indiáni moc dobře věděli, že ten, kdo k tomu potřebuje ten nástroj, myslím, ve smyslu nějakého psychedelika, tak není braný jako ten opravdu silný šaman. Skutečně silný šaman to umí sám. Nepotřebuje k tomu takovýhle jako pomůcky, vejtahy. No ne, tak je taková krásná povídka, myslím, od O. Henryho. Pravda, ta povídka vypráví o tom, jak šli z té hospody, on tedy zamilovaný. Je. A pokouzlený a teď tam nějaký hulvát na ně vyrukoval. No a on ho zmastil na tom chodníku, tam leží ta troska a ten tam se za rohu vykoukne ten jeho kamarád, říká, víš, koho jsi zmlátil, ty vole, to je mistr boxu v těžký váze. A on v tu chvíli bomblí, že jo. Takže to jsou ty otázky, kolik toho v nás je a kudy s tím ven, že? A co vlastně... Mě strašně jako udivuje, že ten mozek poprvé jako přijde do styku. A opravdu tady je ten druhý mozek, který mu se říká gut brain, že jo, útrobní mozek. Tam je strašná spousta neuronů, jsou tam ty mikrouti, je tam celá ta imunitní pevná složka, která se taky vysílá. A to děťátko, když projde těma porodníma cestama, tak se tam naloká těch laktobacilů, které jsou v té vaginální flóře nejvíc a tím dostane do žaludku vlastně první bercajk na zpracování mateřského mléka. Do 3 let se naučí to, co se nenaučí za zbytek života. Tam se nadspou... A ty informace do něj padají polifóně, jo? On má to spojený. To není, že já takhle na vás koukám, ale to děťátko vidí, že si i jako na vás... Ale ne, nemusí si na vás šáhnout. Jo, a teď ve 3 letech přijdou ty mikroglie, které do toho mozku vůbec nepatří, s nůžkama, a udělají ten první prostřih, jo. Tomu se opravdu říká pruning, to je prostříhání, takže já bych, kdybych měl ve 3 letech v paměti tuhle knihu, tak ty mikroglie to prostříhají, zůstane tam jen v obsah, jo. A tím zůstanou ty základní trajektorie vyznačené a ty mantinely vyznačené, jo. A tam se dá udělat do těch 3 let největší malér nebo největší dobro. Nicméně vymění se totálně ty mikrouti v tom břiše. A v 6 letech se tohle zopakuje. V 6 letech znova přijdou a znova to prostříhají a mozek 6letého dítěte naskakuje na práci dospělého typu. Začíná generovat tu alfa aktivitu, kterou do té doby neumí, většinou jede v těch pomalejších, jo? Čili to dítě, ač je klidný, tak nemá alfa aktivitu.
a je klidný, takže ke klidu se dá dojít i jinudy. No nicméně, tam pak to spí do těch 12, za našich let 14, ale dneska už se to urychluje, že? A naskáčou ty hormony a jde třetí přestavba, která končí někdy ve 22 letech teprve. Jo? Tam ten mozek jede, jede, jede a teď si vezměme, že nehrajeme o ten mozek, hrajeme o celý organismus. Bo těch 22 do 35 jedem jaksi v maximálním výkonu a v 35 přijdou geny, které vám vypnou rozmnožování svalů a začínáme stárnout. Jo? A svaly už se nemnoží a už se to na to. A teď my furt ty informace nabíráme a do těch 55 se jede furt ještě nahoru. Jo? A pak máme umřít, to se mi zdá blbý. to se mi zdá blbý, takže přece ten vývoj nemá za cíl jako tohleto, teď hledejme kudy, jo, dál. A co byste navrhoval? No, já bych navrhoval, aby jsme už pomalu končili, jo, protože jinak nám tu usnou, ale jako, já nevím, no, jako já mám už dost odvahy říct, že já nevím. No, přitom vy jste fakt zrovna ten příklad jako člověka, který asi jako tady má být, i když je starý trochu. To říct prostě, ne, jakože i já si připadám. No. Já vím, já ještě můžu teda přednést jednu ze svých velkých básní. Medicína v stáří. Medicína v stáří pomocí je cenou, s ní staříci hynou, smrtí zcela jinou, nežli přirozenou. Tak já bych možná přečetla poslední sloupek, který to uzavře a jmenuje se Živá duše a končí to právě smrtí. Takže živá duše. Duši jsem si vždycky představovala jako bublinu ve vykuchaném kaprovi, později jako nějaký orgán u bránice. Mojí dospělou představou duše bylo puzení. Věřila jsem, že geniální íkváci v africké buši nakonec díky svým schopnostem skončí vypuzení třeba až v Carnegie Hall. A Hitler zase otrávený v bunkru. Nedávno mi spolehlivý zdroj řekl, že na světě je prý jen určitý počet duší a na některé se nedostalo, což by vysvětlovalo skelný pohled některých operátorů, předváděčů luxů a politiků. Někdo zas duši má a nedotkne se jí ze strachu, že tam není nic. Proto mám ráda období dušiček, kdy se rozdíl mezi živými a mrtvými stírá a duše mají pré. Radši bych anglosaský Halloween díky divoké usmiřování mrtvých, jejíž duše tu uvízly a oni teď roznáší nemoce a způsobují tornáda. Ale spokojím se se slovanským mumláním u hrobů s chryzantémama. Sedíme na hřbitovní zítce a kamarád herec Satinský klinká nohama. Někdo duši má a nedotkne se jí ze strachu, že tam nic není. Ono tam ale, děvče, možná nic není. Jako když všechno smažeš a nastane vzácný stav uvolnění. Což ale v reálnu nejde, protože pořád někdo něco říká, zvonějí telefony, na stole ležejí složenky a člověk stejně na nic nepřijde a tak je lepší si dát panáka. Já už si jich bohužel moc nedám. A jak si ten tvůj odchod představuješ? No rozhodně bych nerad, aby někdo v příštím životě strkal mou duši do nějakého pitomce nebo do pavouka. Ale nerad bych zmizel úplně. Když zanedlouho na to zemřel, nedalo mi to a vytočila jsem jeho číslo. Ozvalo se, jsem mrtvej, nechte mi vzkaz. No. Tak to ukončí. Já bych tady byla ještě hodiny a hodiny, jo, ale my to budeme muset ukončit a moc vám děkuju, že jste přišli. Bylo to s váma jako s Dalajlámou.
Já mám takový akčlus, jo. Nejlepší je, kdo tady ještě pamatuje rychlý šípy, jak Jindra Hoyer zachránil toho chlapce před pádem sněhu ze střechy. A je tam ta oslava a rychlonožka to zavírá slovy: bábovka snědena, zábava vázne, půjdeme pomalu domů. A my máme ještě jednu písničku, ale... My máme ještě jednu poslední písničku, je krátká, nemá refrén, je úplně nová a jmenuje se Zimní derviš a je to na text Vladimíry Čerepkový, což je taková česká bohémka, která žila dlouho ve Francii a je tam spousta souvislostí. Ztrácím dech, jsem zimní derviš, zimní dech, jsem zimní les a ztrácím dech, jsem zimní derviš, zimní dech, jsem zimní les a ztrácím dech.
Jarin Janek, kytara, Honza Horvát, bicí. A moc děkujeme.